Strana 31, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte tohle, to cvičení, tenhle ten typ počítáme jako matematický diktát. Kdo si věří, může počítat úplně z hlavy se zavřenýma očima, kdo ne, dívejte se, náročnější příklady budu nebo diktovat trošku pomaleji. Tak jdeme na to. 343 plus 340 rovná se takže 343 plus 300...

343 plus 300 plus 40 plus 3 rovná se 686. 604 minus 5 rovná se 599. 400 plus 600 rovná se 1000. 976 minus 444 rovná se 976 minus 400, 40 a ještě minus 4 rovná se 532. 343 plus 300 rovná se 643. 976 minus 400 rovná se 576. 640 minus 50 rovná se 590. 471 plus 60 rovná se. 531. To byl poslední příklad. Pro jistotu se na všechno podíváme. Snad jsem se při těch výpočtech nikdy nese. nese. Takže mně to vyšlo. No a co vám šlo to? Nebyl jsem moc rychlý. No, kdo mě stíhal, tak si myslím, že opravdu o sobě může říct, že pěkně pam pamětně počítá, že mu to jde. Tak držím vám palce i těm ostatním, aby vám to taky tak šlo.